Barbora Knupsová. Dámy, já vás poprosím krok dozadu. Na šestém místě se umístila Tereza Žmejdířová. Na pátém místě Alena Svobodová. Čtvrté místo vybojovala Tereza Tůmová. Fast it's the best to need. Anybody just good applaud. This is it. Because of the deep thinking of the world. This is pending. A jdeme na vítězky. Na třetím místě Zuzana Barašová. Druhé místo obsadila Pavla Mikulecká. Vítězkou kategorie VFB Bikini Model se stává litevská závodnice Gigante Konráte. Poprosím o fotografie. Dámy, zapouzujte, prosím. Kategorie Bikini Model. Děkuji a poprosím první trojka, aby zůstala na místě. První tři. Děkuji vám. Gratuluju, dámy.